Čau lidi, vítám vás u dalšího dílu ze hry Alone in the Dark. Jsme tady dole u toho X-raye, už to dneska konečně nahodíme a půjdeme teda dál, no, uvidíme, co se bude dít. Já už jsem přišel na to, jak to udělat. Než jsem teda na konci to minule vypnul, tak jsem to zkoušel ještě si s tím tady hrát potom. A tady s tímhletím teda jsem zjistil, že jde otáčet, což nevím proč, nevím jak to, že mi to nějak nedošlo, jakože. Dobre, toto asi zatím vrátíme. Takže to rychle zprovozníme tady. Otočíme to tak, aby to teda mohlo být. Potřebujeme... Tak... To ne, tohleto. To by možná mohlo. Ne, to je moc velké. Tohle by mohlo jít. Jo. Tak. Jeremy's Darkness. Nepovídej. Burnt clay. Part of statue. Ok, beru na vědomí. Co to je voda? Slyším vodu. Já jsem zase v druhém světě. Utíkat. Utíkej! No tak když zrovna teď utíkám, tak můžu říct, že teďko jsem zase samozřejmě jako nejvíc genius. I když nemá absolutně žádný čas, tak jsem teďko natočil dva díly a... Přišel jsem teda na to, že samozřejmě se mi nenatačil zase mikrofon, jako naprostý genius, když absolutně jsem nic neměnil v nastavení, tak prostě jsem se úplně pojebal znova. Já venku jsou ptaci na hlas. Takže to natačím znovu, takže budu vědět, co dělám, hej. A... No, prostě budu vědět, co dělám, protože už jsem to dělal jednou. Už to rychle proběhne, ať se nezdržujem věcma, má. A jsme v cajku. A konečně můžeme na tu půdu slavnou. Oprátka. Mě oblíbené místo. Na půdě. Oh hej. Vypadá to, že ty artefakty, co už jsem pozbíral, tak už nemusím sbírat znovu. Aspoň něco. Bo já už jsem za kamerou nějaké artefakty sezbíral. A já jsem full na životech. Let's go. Tak, co máme tady? Šutříky. Tak. Super. 641. Nevím, jestli na to musím kliknout asi. A 6 4 1. Nebo ne? A na konci to fungovalo, nebo jsem to zkoušel naposled, jebe mi. Jsem za během. Nebo je to nebo je to naopak 6 4 1. What? Jak to, že to najednou nefunguje? Předtím to šlo úplně v pohodě. 6 4 1. Aha, dobré, nechápu, co jsem udělal špatně, já jsem si asi na to díval blbě, no to je jedno. Nádherný pohled na tu oprátku, vypadá lovely úplně. Tak. Kde skončíme teďko? V
Parníku, konečně. After all these years. This is where Jeremy's hiding, right? Hello? Is anyone there? Jeremy? Wait. Can you hear me? I'm stuck in the mud and the fire is taking me. Where are you? The motor is dead. I can't do anything more. Hang on, Jeremy. I'll figure something out. I'll get the boat running. Tak jo. Osvobodit loď, jo, máme. Jeremy mluvil o sobě, jak kdyby byl ta loď. Uvězněný tady. Zvláštní. Skvělý poznatek. Tak. Au, náboje, nice. Alkač. Jo. Oh shit. Slezně, ty mecho. Fuj, co to je? Můžeš? What the fuck? Facehackři upgradeovaní. A vypadá to, že jo, zmizely věci, bo tamhle by normálně... Tamhle na té židli by normálně byla, nebo křesle byla ta maska. Vypadá to, že ty věci fakt se automaticky splní. Zajímavý. The boat's wedged itself right into the bayou. If I get the motor started, I could try reversing back into the river. Pro jistotu projedeme všecko, co půjde, když už vím, kde hledat. Tak se nás to aspoň tolik to nezdrží. Zkusme to udělat co nejvíc. Postoupíme menší speedrun. Můžeme jít semi. Nemůžeme, musíme jít stropem. Tak teda nahoru, kapitáne. Nevím, kolik to toho je schovaného. Už si nepamatuju, kde přesně co je, ale to je jedno. Joink? Ta mrcha mě nehytnula. Cool, tak mám flašku ještě navíc. Můžeme jít dolů, asi nevybavím, jestli tady dole jsou náhodou náboje nebo tak něco. Omrknem to. Kuchyň. Co to? What the fuck is going on? Bro, straight up, fuck you. Oh my fucking god. What the heck? Bro, není normální nemak. Zabugovaný. Heisel jeden. Mám málo nábojů. Jsem ho prostrčil stěnou. Nejefektivnější způsob zabíjení nemaku. Prostě prokopněte stěnou. Probagujte. Ježíši. Ne, jak to, že nezačal hořet? Kam běží? Kam jde? I'm all out of bullets. Nice, jeden náboj. Let's go. Jsme prakticky vyhráli. No nic. Nějaké navíc náboje. Další náboj. Pořádně to prošmějíme. Nikdo nás nezastaví. Sledgehammer, nice. Sledgehammer se vždycky šikne. Sekerku nepotřebuju. Takže co tady ta bedna? Nic.
Mi ta hra dala celý 6 nábojů na použití. Bude vysoce efektivní určitě. Looks pretty weak. I just need something to break it. Proto jsem tady. Kladivo. Hammer time. Pomalučku, polehučku. Ah. Zvuk kovu, vypadající jako dřeva. Efektivní sound efekty. Damn, that's the funniest shit. Tak, jak nahodíme ten motor slavný váš? Co tu máme? Tohle vyprem, to asi nám zabraňuje cestu dál. Empty gas can, ok. Asi budeme potřebovat naplnit. Power generator. Definitely. A tohle je asi fuel canister. Tak nám nálí trošku, přilí nám trošku, ať máme co pít. Co tady nějaké ne? Žádné náboje. Co tady? Zase nic. Kakos, kde mám všechny náboje? Já chci svoje náboje! To je hned se to hraje lépe, když vím přesně co dělám. Mnohem rychleji. A jeden baby. Tak a teďko... Musíme najít něco, čím to posunem tu loď. Když už funguje motor. Nebo engine nějak, no asi motor, jo. Nevím teda, jestli bych úplně jako reálně zvládnul pohnout loď ze země, i když má, no, když má asi ty, ten motor vlastně že jo, když jsme přijí na souši, tak teoreticky vycouvat by možná šlo. Nevím, jak moc by to drhnutí zpomalilo tu loď. Sám za zbraň. Tu, na které mám 7 nábojů, no. Get the fuck out of here. Tvář ty potvora. Všechny džuknem. Tady jdem do výtahu. Varhany vole. Oh. Ani nevím co to je za potvory. Divné. Skořápkovití ty vole, animáci. Goofy ass looking crabs. No, už to vidím. Díra vole, tady na souši ty kokos. To není dálka. Halo, dodžování nepomáhá? Jsme to už trochu ohořeli. Je tu ještě něco? Tady máme ten náš slavný motor. No to jsem úplně jako nechtěl tu trubku jako brát, fakt nepotřebuju. Nepoužitelná úplně. Au, nice, pěkné náboje tady. Hezky schované. Co je tohleto? Cihla, no to jo. Hele, svičneme si za lopatu. A jdem dál. Lopata má sice debilní výdrž, ale tak co se dá dělat. And then I strangled all life from my body. Are you under the impression that you died? Yes. No. I was supposed to die.
What does that mean? That you were supposed to die. I'm the catalyst. I had to die to make the story happen. What story? What are you referring to, Jeremy? 30 years ago, Frederick needed me to die. You're not making any sense, Jeremy. Come back. Find your focus. Hey! I cheated everyone. I didn't play my part. Hey! I escaped my doom. My destiny. Again, find your focus. Hey, I'm right here. What the hell is going on? Now everything is wrong. Nothing is in place. Hey! I'm right here! Calm down, Mr. Conby. What do you want? Were you not talking to Jeremy right now? I haven't seen Jeremy all day. Are you all right, detective? No. Actually, I don't think so. Well, maybe. I'm gonna go look for Jeremy. Good. Let me know if you find him. That was Jeremy's self-deceit, a steamboat stuck in the mud. I'm not gonna pretend I understand any of that. What a bunch of psychoanalytic nonsense. Psychoanalytic nonsense. Se nám nějak změnilo trochu jako všechno okolo nás. Nějaká temnota tady. A The Tree of Whispers, hej. Tree of Whispers, to chci udělat. To jsem teď, když jsem natáčel předtím, tak jsem to neudělal. A pak jsem ten objektiv ztratil, tak to chci udělat teď. Nevím teda, jestli to půjde, ale teďko. Všechno je pozamykané asi, do prdala. Fuck me. Jak to, že k tomu objektivu se nedá dostat? Já už potom nebudu mít totiž příležitost se tam vrátit, je trošku divné nějaké. Že ta hra mi vyloženě se zabraňuje tam jít, jo. Proč? To mě trochu štve. Bo já absolutně nemám... No to je jedno. Zamčíno. Tak. Na do apartmánu. Detective, I'm glad to see you. Lock the door, will you? I don't think Dr. Gray would appreciate us snooping around. What's going on here? This feels so strange. Okay. Help Emily. A tady to je strašně super. Tam máme pohled, vole, no mé z vrchu. Uhlík. No mé ty. Tank controls máme. What? To je boží. Yeah, I've seen some things. Okay. Let me know if there is anything you want to talk about. You don't find this place strange? Dorsetto is certainly one of the stranger places I've been to. This room feels too real, hyper-real, more than anything I've ever experienced. Okay. I don't see what you mean. Forget it. I gotta get back to breaking the contract. Yeah, that's what I was doing. False book. Myth of the Golden Fleece. To je strašné jméno. There's a book missing. Přihodíme knihu. What did you do? I was just rearranging the books. Well, come on, let's check it out.
Můžeme jít zpátky? Nemůžem. I think I'm beginning to understand. Dr. Gray is dealing with some kind of mass delusion. What were you saying about mass delusion? Dracetto seems to have a deranging effect on people living close by. It has a history of creating cults devoted to some nature goddess. Even the name Dracetto refers to the cult existing here before the Civil War. Dracetto was the name of an ancient fertility goddess worshipped in Syria. Dr. Gray and his friends, however, seem to prefer the black goat of the woods with a thousand young, or Shub-Niggurath. And that name can only have come from my uncle's twisted mind. You think all of them are in this cult business? Even Jeremy? I'm not sure any of them have a choice at this point. We just need to find a way to stop all of this. I've been so busy trying to free your uncle from the promise he made to the Dark Man, I guess I kind of just let everything else go. Don't worry, Detective. I feel like we're close. I'm sure Jeremy will turn up. If he is part of the cult, he wouldn't want to miss the Feast of St. John. I just need enough information to make him see the truth. I hope you're right, but I doubt he'll show up. Not as long as the Dark Man's got him hiding. OK, myslím si, že tady to už dneska můžeme zapíchnout, příště budeme pokračovat teda dál. S tím, že zkusíme vyřešit teda, no, uvidíme. Tak jo, díky panstvo za sledování dnešního dílu, hej. Určitě hoďte komentář like nebo odběr, pokud se vám video líbilo. A příště budeme pokračovat dále. Tady na zemi máme kruh, který teda asi vypadá, že je náš talisman, takže to budeme muset ještě nějak vymyslet, co s tím. No, uvidíme. Tak jo, mějte se a u dalšího dílu zatím. Čau.